Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já to mám pro vás zase jedno top model video a dneska vyzkoušíme tuhle postavičku vymalovat lakem na nehty. Já tu mám tedy pěknou sbírku různých laků a různých barev. Vylosuju tři a vyzkoušíme, co bude za výsledek. Je tu tedy tahle růžová a fialová, modrá, hnědá a ještě dvě zelené. A já tedy zamíchám, zavřu oči a to je tedy první. To je zlatá barva. Já losuju dál. Tentokrát mám tuhle růžovo-červenou barvu, nebo tmavě růžový matný lak. A třetí je tahle světle zeleno-modrá. Je to taková trošku tyrkysová barva, nebo mentolová. A to už jsem měla v jednom z minulých videí, tak to dám zpátky, abychom měli nové barvy. A vylosovala jsem tuhle, tu jsem taky měla minule. Tady tu kombinaci jsem měla minule a ty tedy radši vyndám, aby jsem je nepoužila znovu. A losuju třetí a je to tahle růžová, mám tu tedy tmavě růžovou, zářivě růžovou a zlatou. A z toho teď bude ten outfit. Tak, tady mám tmavovlasou modelku. A já možná přemaluju i ty vlasy, ale to udělám jako poslední. Vy tedy můžete být zvědaví, co z toho vznikne. A já teda ještě něco vymyslím, ale začnu nejdřív tím oblečením. A většinou jsem malovala nějaké šaty. Myslím, že tentokrát vyzkouším kalhoty. Tak, jak vidíte, kalhoty už mám skoro hotové a udělám z toho takový jumpsuit nebo onesie a zkusím tady tvořit takový přechod barevný. Tak a já jsem se rozhodla pro obleček bez ramínek. Jsou to tedy dlouhé kalhoty a já jsem to nechala takovéhle jakoby roztřepené a člověk by si mohl představit takový poloprůhlednou látku a teď tohle zlatou zkusím udělat zlatý pásek. A ještě tu použiju tu a tam tu zlatou, třeba tady na konec těch kalhot. No, takhle opatrně. Ale vypadá to docela hodně pěkně. A já ty kalhoty udělám trošku širší.
Tak, tentokrát nemám žádné boty, ale to zas tak nevadí. A já jsem se rozhodla, že ty vlasy tentokrát předělávat nebudu, ale uděláme trošku výzdobu čelenkou. Tak. A ještě trošku zlaté. Takhle na doplňky. A tady je tedy můj výsledek. Ještě to musí celé zaschnout, ale takhle to tedy vypadá s tou čelenkou do vlasů, se zlatými doplňky a na sobě má tedy tenhle jumpsuit. Nahoře trošku roztřepené, kalhoty volnější a dole taky zlatá. Já doufám, že se vám tenhle outfit líbí. Já se budu každopádně těšit za palec nahoru. Jestli chcete vidět ještě nějaké další outfity, pište do komentářů s vašimi nápady. Pro více videí navštivte náš kanál a ahoj příště, uhraj si se mnou hračky pro děti.